Oprava střechy na základní škole Marie Kudeříkové v Havířově se po desetiletí prováděla tak, že se na ně lepila jedna vrstva na druhou. V roce 2018 sondy prokázaly, že střecha je přetížena a může kdykoliv spadnout. Město proto nechalo budovu ihned zavřít. Tělocvična byla uzavřena ze dne na den, protože hrozilo zřícení střechy. Prostě ta byla ve staticky velmi špatném stavu, takže to rozhodnutí nebylo v podstatě možno odkládat. A já sám jsem byl v šoku, když jsem zjistil, v jakém stavu ta tělocvična je. My jsme přistoupili k inovativnímu řešení, kde se celá konstrukce očistila a nad stávající konstrukci se vytvořila nová dřevěná vazníková konstrukce, která nese zatížení té střechy. Tyto děti jsou úplně prvními, které si mohly opět v tělocvičně zacvičit. No, je to tady moc hezké. Mají tady moc hezké podlahy, je to tady více modernější. Škola se zaměřuje na atletiku a vyrostla zde i Šárka Kašpárková. Novinkou je, že na nové speciální podlaze mohou děti trénovat i v tretrách. Já musím říct, že jednoznačně je nadprůměrná ta tělocvična. Si myslím, že plno škol by bylo rádo, kdyby mělo třeba jenom třetinu toho, jak tady vypadá ta tělocvična. Rekonstrukce celé budovy vyšla radnici na 26,5 milionu korun. Barbora Kalnerová, televize Polar, Havířov.